Jmenuji se Roman Novotný, pracuji v České geologické službě jako výzkumný pracovník v oddělení Geozardu. Důležitou součástí našich činností jsou projekty zahraniční rozvojové spolupráce. Doménou odborníků České geologické služby je geologické mapování, vyhledávání ložisek nerostných surovin, hodnocení geologických rizik a hodnocení negativních dopadů těžby nerostných surovin na životní prostředí a zdraví lidí, včetně poznání zdrojů pitné vody. Naši specialisté se účastnili výzkumu v Nikaraguji, Kostarice, Salvadoru, Peru, Zambii, Namibii, Burkině Faso, Antarktidě, Mongolsku, Afghánistánu, Vietnamu, Etiopii nebo v Gruzii. V roce 2004 objevili specialisté České geologické služby kaňon řeky Coco, nedávno nově pojmenovaný Somoto v Nikaraguji. Oblast se posléze stala historicky prvním globálním geoparkem UNESCO ve Střední Americe. Díky odborným výsledkům a objevům dochází k rozvoji a podpoře turistického ruchu. Čeští geologové spolupracovali také na odborné části protokolu pro tento globální geopark UNESCO. Kandidatura byla přijata a od roku 2019 je geopark Rio Coco součástí sítě globálních geoparků UNESCO. Cílem projektu Národní parky Kostariky a jejich potenciální pro globální geopark UNESCO je expertíza historicky prvnímu geoparku UNESCO v Kostarice, o který má partnerská organizace DGM Dirección de Geología y Minas del, která spadá pod Ministerstvo životního prostředí a energetiky, velký zájem. Projekt dále naváže na geologické práce realizované v letech 1997 až 2019 ve Střední Americe, a to nejen v Kostarice, ale i v Nikaraguji a Salvadoru. Předmětem výzkumu budou národní parky v Kostarice, kde je součástí ochrany i neživá příroda. Pozornost zaměříme i na aktivní vulkány. Na základě získaných dat bude doporučen jeden národní park jako kandidát do sítě globálních geoparků UNESCO. Projektu se zúčastní celkem 6 pracovníků České geologické služby a jeden pracovník z kostarické strany.